Protože je fakt zima, koupila jsem si kašmírové svetry, ty se hodí ke všemu. Ke kalhotám fuetaj jsem si vybrala bílou košili a krásné kožené lodičky do špičky. Červené sako s vintage jsem doplnila kabelkou a botami, nějak jinak než z vintage. Kabelka ve tvaru kraba, ideální k šatům pirueta. Mám ráda značku Toms a tak jsem si na vintage koupila tyto černé balerínky Toms. A taky tyto barevné, super pohodlné espadrilky Toms s šatům flick-flack. I za deštivého počasí můžete být šik, když si na vintage koupíte třeba takovéto veselé holínky. A jestli se chystáte tančit, můžete vyrazit třeba v kalhotách z vintage a rukávkách šené. Tančit životem můžete i v martinách z vintage. Nakupujte stylově, ekonomicky a ekologicky. Kombinujte oblečení od lokálních značek a kousky ze sekáče.